Dobrý večer, vážení diváci, VIP svět. Pár minut o celebritách. A já začnu netradičně. Dva filmy, na který vás chci upozornit. Já jsem byl po dlouhé době v sobotu v Kině na filmu Jeden život. Jo. Je to film, kde hlavní roli hraje Anthony Hopkins a Johnny Flynn. Johnny Flynn hraje mladého sira Nikolase Windtona a. Anthony Hopkins uh, hraje Sira Nikolase Vintna ve vyšším věku. Nikolas Vinton uh, byl člověk, který odešel teda mimochodem ve 106 letech ve velmi vysokém věku, který uh, před okupací Československa nacistickými vojsky po obsazení Sudet z Prahy dostal 669 dětí do Londýna. 669 dětí. Mimochodem, uh, v tom filmu je řečeno, že do táborů různých bylo rozvezeno 15 000 českých dětí a přežilo 200. Jo. A 669 eh, zachránil jeden jediný člověk. Eh, já jsem tenhle ten příběh, jako ohromující příběh, chtěl říct eh, pro to, abyste na ten film šli, jo. aby jsme, abyste věděli. Já jsem si tam hrozně uvědomil, jako cenu jednoho člověka. jo, Když ty děti tam, Nikola Zvintn v podání Anthony Hopkinse vždycky zásadně oslovuje jménem uh, každého toho dítěte, tak jsem si uvědomil takovou tu hodnotu lidství a musím říct, ten film je fa fantasticky udělaný. Jo? Částečně se točil v Praze, částečně v Londýně, Hrají tam čeští herci a samozřejmě uh, Anthony Hopkins jako ta největší superstar. Uh, byl to hrozně silný zážitek. Jestli si chcete pobřečet a uvědomit si spoustu věcí, tak na to běžte. Moje doporučení. Před tím filmem běžela ještě upoutávka, teď už se budu usmívat, na film uh, o Gabriele Soukalové. Jo, uh, Gabriela Soukalová, pořád se pořád, pravda se pořád vyplatí, tak se jmenuje. Uh, ta upoutávka vypadala úchvatně. Jo? Ten životní příběh Gabriely Soukalové je Strašně zajímavý. Jo? Nahoru, dolů, úspěchy, pády, určitá nezdolnost a určitá jako zmatenost. To je prostě její osobnost. Teď víme, že se pohybuje v televizi, taky trochu zpívá a tak, ale stále se usmívající Gabina Soukalová. Tak zítra to má premiéru. Jo? Tak jestli budete zvažovat filmy, tak můj tip je Jeden život. A jestli se chcete dozvědět něco o velké české sportovkyni, Jasně, ona je to do určité míry už teď jako celebrita, ale pro mě je to velká česká sportovkyně, tak film byl Gabriele Soukalový. Já vím, ty kina dneska nejsou levný, jo. za lístek necháte dvě stovky nebo víc, záleží na tom, kam jdete, ale ani jeden z těch dvou filmů si myslím, že není zmařená investice. No a další komentář. Teď se budu věnovat rodině Brzo Bohatých. Hana Gregorová, tedy manželka Radka Brzobohatého a maminka Ondřeje Gregor Brzobohatého, Začala soutěžit té taneční soutěži Stardance, respektive na Slovensku se to jmenuje Let's Dance a je to tam na komerční televizi. A já jsem byl zvědavý, já jsem na to upozorňoval proto, že jsem tady tepal tu porotu českého Stardance, který tam jako nadávali pořád těm soutěžícím vyššího věku, že nemají dostatek rychlosti, že ne, nesrší energii, že tahle otočka je pomalá a že z nich musí stříkat ta energie a takový pořád dokola to poslouchat. Týkalo se to Davida Prachaře a dalších a dalších, který byli jako vyššího věku, včetně Ivany Chýlko a tak. A já jsem si říkal, no, tak uvidíme, jestli ty Slováci budou modernější, že když už tam hold pozvou člověka ve věku 60 nebo 70 roku, no tak musí počítat s tím, že má nějak, nějak, vypadá, že má nějakou tu vrázku v 70 letech. A Haně Gregorové je 71 roku, hold prostě nějakou vrázku už máte. A taky má nějaký fyzický limity. Jo, lidské tělo nefunguje jako 30 letý, když vám je 70. Proto mě strašně štvali, když vyřadili Pavla Trávnička v Loni, jo, že nesrší tou energii a říkám, že jste prostě si ho tam brali, tak jste prostě si ho tam jako zvali, když mu teď vyčítáte, že je mu 70 roku. No a Hanna Gregorová jako sklidila ovace ve stoje, takže publikum, které tam bylo, jí zcela evidentně fandilo a uvědomovalo si, že v tom vyšším věku holt prostě člověk má nějaký limity, ale ona tančila krásně. A teď mě zase nesklamala ta moje oblíbenkyně v uvozovkách Tatiana Drexler. Jo. Ono, u ní, u té porodkyně, té Drexler. Já vím, že ji máte rádi, protože ona je krásná a furt se usmívá. A když se zaposloucháte do toho, co ona říká, tak je to jako absurdní. Jo? To je prostě absurdní, tradičně absurdní. Ona má krásný životní příběh, ale je to dost často absurdní právě s ohledem na ty soutěžící ve vyšším věku. Jo, ona je hodnotí, jak kdyby to bylo prostě normální, regulární mistrovství republiky v tanci, kde se zúčastňují, já nevím, lidi nebo tanečníci mezi 20 a 30 lety, nebo kolik jim je. A ona je jako Hodnotila, no tak teď se zase pustila uh, do Hany Gregorový, že no na to, kolik jí je, to docela jako ušlo a takovýhle kidy. Tak já doufám, že už jí tykydy přejdou, teda nepřejdou, ale že diváci tu Hanu Gregorovou budou držet dál, jo. protože uh, takhle, jestli má být důvodem pro kritiku vyšší věk, no tak ať ti tam nezvou, ne? No a když jsem říkal, že se budu věnovat rodině Brzo Bohatých, tak se zmíním o Ondřeji Gregor Brzo Bohatém. Já ho osobně neznám, viděl jsem ho takhle dvakrát. Myslím, že jednou v divadle se mu byl představen, ale už je to jako hodně let. Jo. Době, to byl v té době určitě ženatý s Tatianou Kuchařovou. Jo, A jednou jsem ho viděl na, na Čapím hnízdě, když byly uh, narozeniny Karla Gota, kde Karel Gott slavil narozeniny. Myslím, že 75. Uh, narozeniny slavil na Čapím hnízdě. Tam jsme byli letmo představeni, ale nikdy jsme spolu nemluvili. A já ho tady dlouhodobě jako bráním. Jo. V té kauze Tiffany rič Beach ho bráním. Jo. Já, mně se to jako nelíbilo, ta kritika, která se na něj strhla, zejména na sociálních sítích. On má prostě zálibu, jako má alter ego, jo. Alter ego Tiffany Ridge Beach. A, a, prostě tak to je, to je to drag queen, se převlečou, nalíčí a, a, v tu chvíli je svoje alter ego. A teď jako tomu dali korunu, kdy se se svojí manželkou Danielou Písařovicovou převlíkli oba. A šli na premiéru divadelního představení. Samozřejmě to bylo domluvené, takže to bylo součástí promo akce k, té, k tomu divadelnímu představení, protože tam jsou jeho kamarádi a chtěl to prostě podpořit. Ale vtipný je, že tu Tiffany Rich Beach, to alter ego Ondřeje, říkají, že je hrozně podobný Daniele, když si vzala blondětou paruku. Tak já myslím, že takhle, oni si to zase otočí, už chodí normálně v kalhotách a v teniskách tady na 14 cm nebo 15 cm šteklých. a teda mimochodem obdivuju, že s tím ušel tři kroky. Jo. Já se nedovedu představit, že bych ušel tři kroky na takovýchhle jako podpadkách. No a teď komentář k soutěži krás. Jo. V indické Bombay, nebo Mumbai, indy, hindi řečeno, se konalo Miss World, finále toho Miss World, je teda nejkrásnější dívky světa nebo z těch národů nebo z těch států, kde, který jsou jako v té federaci Miss World jako přihlášený, tak přijdou soutěžit o titul jako nejkrásnější dívky. Češka to teda nevyhrála, K Kristýna Pišková se jmenuje, tak ta získala nějakou cenu za nejlepší kostým v nějaký té soutěži, tak super, ale byla tam Tatiana Makarenko, což je šéfová zakladatelka tý Miss World, která tam ty holky doprovázela. A byl tam taky ministr Lipavský. To jsem chtěl tady říct, říct si. Ministr zahraničních věcí se tam zúčastnil, podpořil český holky. A ty okolnosti, proč tam byl, byly jako mimořádně komický. Jo. E, mysleli jsme to dobře a dopadlo to jako obvykle. Jo. On letěl na státní návštěvu do Indie a byl teda v Bombay. Akorát e, mu nefungovalo potom letadlo. <laughs> Vostuda doba, je to přestalo lítat, nebo to prostě mělo nějakou závadu, takže nemohl letět zpátky, tak se tam jako zdržel. Oni pro něj poslali další letadlo, ale ono než tam doletělo, tak mezi tím byla ta uh, akce mi zvol. Tak se tam s ním vyfotili a jako jedinou soutěžící tam uh, jako podpořil minister zahraničních věcí České republiky, který tam teda byl uh, z kuriozních důvodů, jo, že mu nefungovalo letadlo, tak se tam s ním holky vyfotili. No, takhle. Nepomohlo to. Ale aspoň za ten kostým dostala tu cenu. Možná, kdyby ta zakladatelka té soutěže, Tatiana Makarenko, se zúčastnila sama, tak by to dopadlo líp, ale to už asi, asi nemůže, si myslím. Ne, nevím, možná jo.